Milé krajanky, milí krajané, dobrý večer, děkuji, že jste se shromáždili ve značném počtu na tuhle přednášku. Já věřím, že vám bude k něčemu užitečnému. Poprvé jsem mi přednesl, tuším, že před 5 lety v Lucemburku, to už jsem někomu z vás říkal, kde je spousta českých diplomatů nebo pomocných diplomatů a kde je řada, kde jsou jejich děti, které musí ovládat řadu jazyků, až 5 třeba, a kde skutečně ta situace byla velmi, velmi ožehavá. Ve chvíli, kdy jsem se trošku zorientoval, jak je na tom tahle ta komunita, tak se soustředím na ty pasáže z té přednášky, které se týkají primárně vás, to znamená buď manželství smíšených, anebo vím, že jsou tady i manželství plně česká, zasazená do anglicky mluvícího prostředí. Teorie tam bude opravdu minimum. Ta přednáška skutečně byla udělaná pro praxi, ale úplný začátek, malinko teorie bude, ale nebojte se, bude to velmi krátké a zase to bude obrácené k tomu, abyste potom věděli zhruba, kde jsem, o čem mluvím v té přednášce. Takže začneme. Pochopitelně jak jinak než definici, aby to bylo strukturované. Těch definicí je celá řada, asi ty 2 klasické, a teď je otázka, která z nich se týká víc vás. To je schopnost rovnocenně užívat 2 jazyky, po případě více jazyků pak hovoříme o multilingvismu. To je tedy, jedná se o dokonalé užívání 2 jazyků nebo i dialektů. Dokonalé užívání. A nebo ovládání 2 a více jazyků na úrovni rodilých mluvčích. Tam samozřejmě je otázka, že někdy rodilí mluvčí nemusí jazyk ovládat dokonale, proto se tam dala ta druhá definice. V každém případě, důležité je to, co vám řeknu. O 100% bilingvismu se nehovoří tehdy, jestliže jeden z těch jazyků, 2 nebo více, mluvčí ovládá velmi slušně, nebo dokonce výborně, ale nikoliv alespoň na úrovni běžného rodilého mluvčího, přiměřeně vzdělaného, řekněme, středoškoláka. A proč o tom mluvím, tam potom přijdou příklady z praxe, je to, že je obrovský rozdíl podle zkušeností mezi stupněm, řekněme, velmi dobrý a výborný a mezi výborný a rodilý. Tam je obrovský skok mezi tím výborná znalost a znalost na úrovni rodilé, která, kdyby se vám podařilo tu skutečně rodilou úroveň u svých dětí docílit, tak tam hraje obrovskou roli, řekl bych dokonce rozhodující roli po tom dalším životním uplatnění dětí. K tomu se taky ještě dostanu. Takže pamatujte, že bilingvismus není nějaká kategorie, která by byla buď a nebo. Je tam celá řada přechodových pásem. Můžou být děti, které hovoří velmi slušně 2 jazyky, většinou jeden je dominantní, ale skutečný bilingvismus znamená, že oba jazyky mají pevně usazené na úrovni rodilých mluvčích přiměřeného vzdělání. Ano? Jak se k tomu dostaneme, to pak bude v té ryze praktické části. Tak, budeme pokračovat. Tak. A tady se nám to nevešlo, takže doufám, že se to bude moct přetočit. To úplně nejdůležitější z teorie je pojem, který si pamatujte, a to je code switching. Skutečně bilingvní lidé si totiž nepřekládají v hlavě, byť bleskově. Ti prostě ve chvíli, kdy přijde komunikační situace, kde musí použít jeden jazyk a předtím používali ten druhý, tak přepnou. Respektive oni to dělají ještě jinak. Oni vypnou ten původní a zapnou ten druhý. Ono to má svoje důvody, jenom pro zajímavost, jenom 2 věty. Řečová centra jsou v mozku 2, Brokovo a Wernickovo, praváci ho mají na levé straně, leváci na pravé. A jedno je pro vnímání řeči, to je to Wernickovo, jedno je pro produkci řeči Brokovo, když je jedno z nich postižené, tak buď jedna nebo druhá složka nefunguje. Ale ty jazyky, pokud jich je víc, pokud si je osvojuje to dítě víc, tak se prostě ukládají na 2 různých místech toho jazykového centra. To znamená, to dítě je nemá zmotané dohromady a proto může předvádět code switching. Jak asi tušíte, je tam jedna jediná výjimka. Ale ta se vás naštěstí netýká. To je výjimka, když ty jazyky jsou si velmi blízké. Protože pak se tam namotají do jednoho centra obdobné výrazy, obdobná gramatika a to dítě musí vyvinout neuvěřitelné úsilí,
aby tohle dokázalo rozsortírovat zpátky do těch dvou nezávislých škatulí. Ten klasický příklad, kterému všichni rozumíte, je československý bilingvismus. Tak, dobře. Co je hrozně důležité, že pokud opravdu dítě vychováte bilingvně, což neznamená jenom jazyk, to asi tušíte, tak to dítě při přepnutí do druhého jazykového kódu přepíná i způsob myšlení. Přepíná i způsob vidění světa. Je to pravda. Zase příklad zcela nevinný je, že pokud je opravdu velmi dobře vybavené dítě, řekněme česko-anglické, tak jakmile je v českém prostředí, hovoří česky a má v sobě ten grunt český, tak prostě používá český humor. Typický český humor. Nepřenáší ten anglický do češtiny a naopak. No, to je jedno z takových kritérií docela známých, kdy už můžeme říct, jo, tak tenhle už nejenom mluví slušně česky či anglicky, ten už taky myslí. Protože už uvažuje tímhle způsobem. Samozřejmě je to taky dáno vzděláním, je to dáno tím, které školy to dítě vychodí. Co je zase důležité pro vás, že zhruba do 8 let se dítě jazyk neučí, ale přijímá ho přirozeným kontaktem se svým okolím. Což asi jste viděli a vidíte jako rodiče. Co z toho plyne zase pro praxi, hned to otočíme, z toho plyne, že pokud je vašim dětem 8+ a nestihli jste to, tak je to na samé hraně, už se patrně nedosáhne té takzvané přirozené nebo dokonalé bilingvnosti, ale pořád si můžete stanovit cíl, fajn, no tak to nebude úplně bilingvní, ale bude to dostatečně slušné. No, pořád se to ještě nemusí vzdávat. Úplně nejlépe se ty jazyky osvojují někde od 2 let do 6. Pak jsou tam ty 2 roky, kdy naprostá většina dětí ještě, když třeba začne s druhým jazykem v 6 letech, tak ještě mezi 6. a 8. rokem se to dá začít. Pak už většinou bývá pozdě. A kolem 11. roku, to znamená, ono to velice, velice dobře hraje s nástupem puberty v dnešní době, tak jestliže to dítě je vystaveno druhému, třetímu nebo jiným dalším jazykům v 11 letech, tak šance na to, aby získalo skutečnou bilingvnost přirozenou, je minimální. Může získat to, o čem jsem mluvil, výbornou znalost, ale ne znalost na úrovni rodilého mluvčího. Samozřejmě výjimky jsou možné. Jsou mimořádně jazykoví talenti a tak dále, ale já mluvím o většinových číslech, o většinové populaci. Takže nezapomeňte, čím dřív, tím líp to platí při výuce či osvojování každého jazyka. Čím dřív, tím líp. Tak, tam už potom, po těch 11 letech, nedochází tolik k přepínání kódů, ale dochází spíš k tomu právě, že to dítě si překládá z dominantního jazyka do méně dominantního, nebo teda naopak. A pak jsem zachytil i při česko-německém bilingvismu dítě, které mělo dominantní češtinu, tak dalo dohromady větu Für mich, hinter mich, mir ist nix in das. Doslova pro mě, za mě, mně do toho není nic, což teda v němčině je naprosto nepředstavitelný. Für mich, hinter mich je úplný nesmysl. Ale tam došlo prostě k doslovnému překladu, k takzvanému kalku. Nebo třeba můžete říct, já, když je to česko-anglický příklad, já nesnáším chodit, já nevím, do školy. To je anglicismus. I hate to go, nebo I hate going. Tam se musí prostě říct podstatné jméno. Nesnáším chození do školy nebo docházku, anebo vedlejší větu. A? Čili toto jsou takové signály, že to dítě není bilingvní a že mu tam leze do toho ten dominantnější jazyk. Podle tohoto dostanete. Teď jsem tady dokonce slyšel od jedné maminky, já nevím, jestli je zrovna teď tady, tam použila typickou anglickou vazbu, očekávám tě přijít zítra. Aha, No, I expect you to come tomorrow, což je prostě česky naprosto nemyslitelný. Čili tam už zainterferovala ale jako myslím, já jsem jenom s tím, že my všichni jsme tady ti, co jako kolem 11. roku jsme se začali učit anglicky, tak my vlastně třeba teď tím, že tady žijeme, už používáme ty struktury, takže ty děti to od nás, že oni nemají ten jako kdyby ten vzor té správné češtiny, protože my jako rodiče už mluvíme zmršeně.
No tak, nebo jako, ne, no, zvršeně nemluvíte, ta čeština, co máte, bohatě stačí na to, aby to dítě bylo bilingvní a pak se to dotáhne něčím dalším, o čem taky budeme mluvit. Tadyhle, tohle je Banát, to jsem si tam dal jako fotky příkladů právě komunit českých podobných, jako jste vy, akorát trošičku blíž, kde právě dochází k tomu, že ty české děti už tam ztrácí češtinu. Tam mluví česky výborně 70-80 leté babičky, které to mají ještě od generací svých prarodičů, ale ve chvíli, kdy prostě není v té rodině někdo, kdo na to důsledně dbá a důsledně na tom sedí, tak to pomalinku ztrácejí. Ještě jsem tam měl fotku z bývalé Jugoslávie. Jo, tak to už tam nebude. Dobře. No, tak o tomhle už jsme mluvili. Vyrovnaný bilingvismus znamená, že jste plně kompetentní v obou jazycích a ovládáte je na stejné úrovni. Jak říkám, ideální je rodilý mluvčí. Jo, rodilý mluvčí, po případě vzdělaný rodilý mluvčí. To, co říkám, je, že, že by to mělo být vyrovnané, pokud mluvíme o bilingvním člověku. Znamená, jeden ten jazyk by neměl dominovat příliš. Což je úkol pro vás, aby nedominovala angličtina. Zase jak? To si řekneme. Protože ona dominuje teď naprosto jednoznačně. Vím. Tak. Tohle toto možná můžeme v některých bodech přeskočit. I když já už předejmu něco, o čem bych mluvil o něco později. A to je ve většině případů váš problém. Co se stane, jestliže ten mluvčí nežije střídavě, pravidelně ve dvojím přirozeném jazykovém, po případě to, čemu se říká sociokulturním prostředí. To znamená, pokud, dejme tomu, nebude studovat základní školu v Česku, střední školu na Novém Zélandě a nebude to prostě střídat. Ať už v takovýchhle úsecích nebo v menších úsecích, pokud zůstane to dítě omezeno ve vašem případě na Nový Zéland, v případě jinou anglicky mluvící zemi a nedostane se do českého prostředí jinak než u vás, nebo než kontaktem s vámi se rodiči. Tak prakticky nikdy nedosáhne přirozenosti v té jazykové kompetenci, v tomto případě české. Já tady mám některé další příklady. To jsou potom zase věty, kdy to dítě řekne třeba, když je dominantní čeština, jsem taky slyšel od dítěte, tak bylo it's a Spanish village to me, věta. To je pro mě španělská vesnice. To je anglicky naprosto nemyslitelný. To Angličani vůbec neznají. Oni mají buď it's all Greek to me, to je nejčastější, nebo it's double Dutch. A velmi zřídka teda se používá it's outer Mongolia for me. Jo? Zrakem bilingvismu skutečně jsou takové chuťovky jako třeba slovo díra. Jo? Kdy zase, pokud to dítě je plně bilingvní, nebo ten mluvčí, když už pak není dítě, tak prostě ví, že díra v českém významu, když řeknete, to byla nějaká strašná díra, jo, radši jsem byl rychle odtud, takže anglicky nelze říct hole. Prostě nelze. Anglicky jsou to podle... Nechá se to říct. Dítěti asi ne. Možná to vynecháme z té nahrávky. Podle, jak jsem se teda pídil, tak podle země anglicky mluvící, po případě i dialektu, se to buď řekne God forsaken place, anebo dokonce carrot crunchers. Něco jako drtiči mrkví, jakože tam žijou prostě spíš rednecks. Fidláci. A tohle mě řekl ředitel OpenGate, teda jo, carrot crunchers. God forsaken jo, ale carrot crunchers se no, tak to asi podle země. A to je odkud? Peter je z Británie a je to vystudovaný lingvista, takže jako... To možná někde ve slovníku. Ale... No, nevím, to vzal. Tak a teď prosím vás je strašně důležitá jedna věc, kterou si hodně pamatujte. Velikou roli hraje vůle daného jedince, ten druhý jazyk, který, nebo to je jedno, i první, pokud je přesazený, prostě ten jazyk, kterému není exponován, jak si ho udržet. To jste asi slyšeli, já mám pocit, že se to tady buď včera nebo předevčírem už diskutovalo, ten případ Ivana Lendla, jo, kterýho prostě Československo velice poškodilo, takže prostě emigroval, stal se přesvědčeným Američanem a vzal si Američanku, žil tam a
nebýt toho, že doma měl rodiče, kteří anglicky moc nedali a trvali na tom, že vlastně teda, alespoň s ním, když už ne s vnučkami by chtěl mluvit česky, tak on by tu češtinu postupně úplně ztratil. Já mám 3 příklady, uvidíme, jestli je uvidíme. Jo, máme. No to byla známá situace, kdy on přiletěl těsně po revoluci v 90. roce někde do Prahy a ještě na letišti jeden z novinářů neměl lepší nápad, než mu položit nejpitomnější otázku na světě. Ještě vás pořád mrzí, že jste nikdy nevyhrál Wimbledon? A Len se jako jenom pokrčil rameny a teď z něho vypadlo k šoku všech lidí, co seděli u televize. A to víte, sport je sport. On úplně ztratil prostě výslovnost. No. Oproti tomu jsem dal 2 příklady, nevím, jestli ty lidi znáte, ale jsou velmi, velmi jako ilustrativní. Tohle to je ten Rudolf Firkušný, bohužel zemřel, vynikající český pianista, skutečně světově renomovaný virtuos, který od roku 1948 žil ve Spojených státech, pak zase v roce 90 hned po revoluci přiletěl do Prahy. Kromě toho, že teda hovořil perfektně anglicky, tam žil vlastně, tak taky německy, protože on byl ještě z první republiky, tam všichni měli výborně německy. A udržel si úplně nádhernou prvorepublikovou češtinu, ale nádhernou. Prostě on, když mluvil, tak to prostě, to byla Koldřich Nový, ale ještě v nějaké trošku učesanější formě. Podobně, tohle už možná pamatujete, toho dalšího, to je Rafael Kubelík, to je syn houslového virtuóze Jana Kubelíka, a to je taky zajímavá věc. Ten taky emigroval v roce 1948 před komunisty, žil v USA, ve Švýcarsku a matku měl Maďarku. Jan Kubelík si vzal Maďarku. Takže on měl češtinu, maďarštinu, pochopitelně němčinu, zase tahle generace, a angličtinu, ten měl 4 jazyky naprosto rovnocenné a tu češtinu, kterou nejméně potřeboval, protože ho nepustili komunisti k nám, tak tu češtinu si udržel, protože chtěl. Čili pamatujte, zase se k tomu dostaneme pro vaše děti, je strašně důležité, abyste je motivovali k tomu, aby chtěli tu češtinu nabít, ve vašem případě zatím jenom nabít, a potom, že ji můžou taky poměrně snadno ztratit, pokud si ji nebudou dál pěstovat. Poměrně snadno. No. Čili pak by veškerá vaše práce a veškeré vaše úsilí mohlo vyjít vniveč. Dokud to dítě bude jenom trochu pod vaším vlivem, tak to nesmíte dopustit, pokud se rozhodnete, že do toho půjdete. To ještě teda další, že o tom se taky budeme bavit. Čili vůle jedince udržet si 2 nebo 3 nebo 4 jazyky je rozhodující po té, co je napitou, ty znalosti. Jo. Jakmile ta vůle není, například protože se řekne, ježišmarja, co vás češtinou, jako Česká republika je 10krát menší než nejmenší okres tadyhle na Novém Zélandu, že jo, co já s češtinou a celý život mluvím to, školy mám novozélandsky, tak pak samozřejmě, i když vy se budete snažit, jak budete chtít, tak to dítě nebude mluvit. Ono vám bude jakž tak rozumět nějakou dobu, pak si vezme kivíka nebo kivici a bude vymilováno. Tak, půjdeme dál. Mám tady několik příkladů z praxe, které by vás mohly inspirovat, než přejdu k nějakým radám. Co je u bilingvismu naprosto zásadní a známá věc je, že to dítě, už jsme o tom mluvili, teď to teda jenom zdůrazním, by mělo nabít nejenom jazykovou kompetenci, jazykový prostě schopnost jazykovou, ale taky by mělo nabít znalosti té kultury, již se jazyk týká, a osvojit si ji. Jazyk sám většinou nestačí. My jsme měli, já jsem tady učil na bilingvním gymnáziu v Praze, to gymnázium Open Gate, česko-anglické, tam byla ruská, která na rozdíl od naprosté většiny Rusů se během 1 roku naučila perfektně češtinu. To byste nepoznali, kdybyste neměli podezření, že to není Češka. Vůbec. A komunikovala česky, psala česky, eseje, všecko, ale ona se nezžila s tím prostředím českým. Takže, ačkoliv strávila u nás 3 roky, tak odešla do Londýna, protože jí prý české prostředí svazovalo. A jak vím od spolužáků, protože mě to zajímalo, tenhle příklad, ona byla fakt plně bilingvní. Říkám, když mluvila česky, tak mluvila jako rusky. Tak mě říkali spolužáci, že tu češtinu prostě úplně zapomněla. Psala během 1 roku. Češtinu na úrovni rodilého mluvčího.
prostě neměla zájem o ten kontakt, neměla vůli, ztratila kontakt. Přitom v dnešní době stačilo 3x, 4x se napojit na Facebook, 2x za rok do té Prahy zajet, jo? To tam jde prostě. Tak, jestli existuje rovnocenné využívání 2 nebo více jazyků, není až tak pro vás zajímavé. To zajímalo hodně teda v tom Lucembursku. V podstatě je to možné, asi tak. Je možné dosáhnout stavu, kdy oba ty jazyky ten mluvčí vnímá jako zcela rovnocenné a prostě si přepne. U většiny jeden je dominantní, ale nemusí být tak, jak to je teďka u vašich dětí. Jo? To znamená, že většina, jak jsem zjistil, tak česky velmi slušně rozumí, ale prostě vyjadřuje se jednoznačně v angličtině a odpovídá v angličtině, reaguje v angličtině, čili zatím má jasně dominantní tu angličtinu. S tím se dá něco dělat, ale můžu vám slíbit jenom totéž, co Churchill Britům ve světové válce. Víc ne. Tak to zase jenom několik zajímavých příkladů, které můžeme přeskočit. Záleží hodně na talentu. Jestliže zjistíte u svého dítěte jazykový talent, tak pak ho můžete vystavit více jazykům, protože je prokázáno, že prostě některý právě třeba Lucemburkové tohle měli. Karel IV., ale nejlepší byl teda Zikmund Lucemburský, Liška Lišava, ten mluvil naprosto plynně 7 jazyky, včetně latiny. No. Takže ano, ale tam je potřeba talent. Jinak opatrně od toho 3. jazyka já bych nejprve nechal usadit ty první 2, tak do 8, 9, 10 let. A nejdřív v těch 11 bych přidal ten 3. jazyk. Což třeba odpovídá českému konceptu, kde až na 2. stupni základky se k angličtině volitelně přidává němčina třeba nebo španělština. Jo? Já bych to dítě nezatěžoval. Ono toho má dost, když do něho cpete češtinu a ono neví proč. 5letý syn vyrůstal v Čechách a rodiče chtěli, aby se naučil dobře anglicky. Tak to udělali klasickým způsobem, šoupli ho do anglické mateřské školky, ale do anglicko-anglické. Prostě si zjistili, že tam nesmí být ani jeden Čech, že v té chvíli ty český děti začnou mezi sebou česky takže to. A teď si představte, co se stalo. 2 měsíce tam to dítě bylo, což ukazuje, jak úžasně to dítě je schopný ten jazyk absorbovat. A bylo tam od 8 do 5 odpoledne, od 8 ráno do 5 odpoledne a anglická vychovatelka na něj zavolala, že si zapomněl ve třídě svetr, anglicky. Tak ten kluk se beze slova vrátil a po 2 měsících, jo, jako ta maminka, která tam čekala u šatny, tak říká, ty jsi opravdu Miss N rozuměl? A Petřík povídá, no a proč bych ji nerozuměl, když mluvila česky. On prostě už vůbec nerozlišoval, s jakým jazykem se na něho mluví. On prostě rozuměl Petříku anglicky, že jo, jak mu to řekla, jestli bring back the plover, nebo fetch the plover, nebo get the plover, to fakt nevím, jo, to jsem nebyl osobně, ale tohle se stalo prostě. Čili znovu, to je dobrá zpráva, to dítě je schopný do toho mozku dostávat neuvěřitelné věci. Tak, tohle to je jasný, čili tady máme příklad, kdy jste se vdali do cizí země a teď přichází teda první klíčová pasáž, ryze praktická. Pokud chcete své dítě mít bilingvní, musíte tvrdě najet na metodu 1 osoba, 1 jazyk. Jo? Ještě se k ní dostaneme jednou. To znamená, že já teď hovořím o smíšeném manželství, dostanu se i k manželství, kde jsou oba rodiče Češi, tam je to samozřejmě podstatně jednodušší. Nebo Moraváci. Samozřejmě není myslitelné, aby když žijete na Novém Zélandu, aby matka předstírala, že neumí anglicky. To není možné, protože ani otec, protože s tím dítětem se dostane do situací, kdy ho vede do školy, nakupuje s ním, musí otevřít pusu. To je v pořádku. Co v pořádku není? A teď se tiše proberte svým svědomím. V pořádku není, že ve chvíli, kdy přijde váš ctěný druhojazyčný partner či partnerka, vy přepnete na angličtinu. A to je zlé. Protože v té chvíli jste zlikvidovali základní výukovou metodu bilingvismu a to je 1 osoba, 1 jazyk. To dítě velice dobře, a to mě věřte, zase na to jsou výzkumy, velice dobře ví, že maminka, i když mluví anglicky, tak mluví česky, protože to má důvod, protože to je přirozené, protože to je logické.
ona prostě takhle mluví, že to umí líp, protože se tam narodila postupně, jak to dítě poroste, že předtím si to otázky nedává, ale už ve 3 letech se vás klidně zeptá, když mluví, maminko, proč mluvíš jinak než tatínek? Je klidně možné prostě odpovědět, no tak protože jsou různé jazyky a ten můj je ten, který mluví, tatínkův je ten a ty se musíš naučit oba. Čili důsledně, pokud jste to zanedbali, ještě je čas, nemáte-li to dítě přes 8 let. Máte-li, je šance, ale už ne teda tak velká, a pak teda do těch 11. Dál už to nebude bilingvnost, dál už to bude druhý jazyk. Nebo chcete-li první cizí jazyk, kdyby to byla čeština. To znamená, tatínek přijde v noci, ne. Doufejme, že ne. Odpoledne z práce. Nebo maminka. Výjimečně maminka, ano. Začne mluvit anglicky, je to naprosto v pořádku, je-li to tedy anglicky mluvící rodilý mluvčí, ale vy nadále mluvíte na dítě česky. Tam je potřeba obrovská kooperace toho druhého partnera, tady v tomto případě toho anglicky mluvícího. Bohužel teda v Adelaide jsem skutečně zažil případy, kdy maminky řekly, ale tohle u nás nejde, protože ve 2 případech otec a v 1 případě dokonce matka, že to byl Čech, který si vzal Australanku, si striktně řekla, don't speak Czech, I don't understand you. Podezřívala prostě, že se tam snad něco kuje proti tomu rodiči a to je potom hotovo. To je ztraceno, s tím se nedá dělat nic jiného, než to dítě popadnout a odvezou na 2 roky teda do Čech, pokud je to jenom trochu právně a finančně možné. Ano? Čili pamatujte si, váš anglicky mluvící partner, partnerka musí být on board. Jinak vynaložíte obrovské množství toho, co chtěl Churchill, že jo, pot, krev, slzy, a ono to nebude, neříkám, že to bude k ničemu, ale nebude to k něčemu úplně adekvátnímu tomu, co vy do toho dáte. Takže první je domluvit se a říct, prosím tě, to přece neznamená, když mluvím na dítě česky, že tam proti tobě něco, nebo že tam špitáme za zády, to je prostě proto, že chceme dát dítěti to nejlepší a to je minimálně dvojjazyčná výchova. Jo? V tomto případě to jde a to dítě to opravdu pochopí. To dítě to pochopí a věřte tomu, že těch situací, kdybychom mohli říct, že to je emergency a kdy vy teda budete muset přepnout do angličtiny, jinak prostě by mohlo být, těch je minimum. Já neříkám, že jsou výjimeční, no, ale já říkám, že rozhodně je možné těch, kdy se nemluví anglicky, prostě vyrobit podstatně víc než tehdy, kdy teda anglicky musíte mluvit. S tím dítětem do poslední chvíle můžu mluvit česky a pak ve chvíli, když opravdu vstoupím do toho kolektivu, no tak mu řeknu, tak fajn, měj se dobře anglicky, že a zahrajte si dobře a děcka pozdravím anglicky. Já jsem tohle hodně dlouho studoval, jo, a tyhle námitky přicházejí naprosto opakovaně a to přece nejde a přesně buď je to neslušný, nebo nerozumí, nebo se cítím špatně. Ta anglická komunita by měla pochopit, že pokud na to dítě mluvíte česky, tak ne proto, abyste je uráželi, to stačí vysvětlit. Říct, podívejte se, já od samého začátku mluvím česky, samozřejmě, když mluvím s ředitelkou školy nebo s učitelkou, která neumí česky ani slovo, tak se na ně obrátím anglicky, ale znovu říkám, toto dítě chápe. Ono prostě přísně rozlišuje, proč se kterým jazykem mluví, kde se jim mluví a ve chvíli, kdy to není přirozený, tak v té chvíli to dítě dostane blok. Rozumíte tomu, jo? Ono prostě, když ví, ano, maminka má dominantní jazyk česky, a to řeknu teda tak, jak to dítě nemyslí, nebo neřekne, ale jak myslí spíš tak v té chvíli to dítě pochopí. Když budete na procházce někde, viděl jsem to mnohokrát, vůbec nic se neděje. Naopak, je to strašně přínosné, když ten jeden rodič mluví česky, druhý anglicky, tam to ničemu nevadí, a když ten český rodič říká, pojď, půjdeme na houpačky, že jo, a maminka anglická hned, no jo, běžte, go to see so. A to dítě to slyší z obou stran. A prostě má to jedna takhle a takhle. Je to prostě princip, který je prověřený, můžete proti němu protestovat, může se vám nelíbit, ale zatím je jediný funkční, kromě toho, který vám říkám, vychovávat dítě 3 roky v jedné zemi a šoupnout ho na 3 roky do druhé země.
Tam to samozřejmě nemusíte mít takhle, tam vlastně, no ale pozor, je to stejný systém. Protože pak je to jedna země, jeden jazyk a jedna země, jeden jazyk. Furt je to prostě ta bariéra, kdy to dítě musí vědět, proč se má obtěžovat mluvit tím druhým jazykem. Proto samozřejmě je ten problém, když jako ví, že ta maminka, respektive tatínek anglicky umí, a týká se to tady teda i českých manželství, kdy to dítě prostě je vystaveno minimálně 50% pobytu v anglickém prostředí, má kamarády, který má taky silnou vazbu. A teďka doma to prostředí je přece takové uzavřenější, jo, takže ono to možná ani není 50% na 50%, ale ve chvíli, kdy ti rodiče jsou naprosto důslední, já vám řeknu ještě, jak to dělat, protože tam se dělají klasické chyby, tak se to dá tohleto udělat. Prostě pamatujte, já jsem Čech, lomeno Češka, popřípadě my jsme Češi jako manželé, jako rodiče, a my mluvíme česky, ledaže je situace, kterou tady nadhodil Petr, nebo je fakt emergency, kdy teda musím spustit anglicky. V tom, že to se tak neuvěřitelně opakuje, já už to fakt předávám. Pošle, všichni rodiče říkají, nejde to, není to možný, jsou situace, pak je to k zbláznění, já to vzdám a radši to říkám, když jsme spolu s manželem, s manželkou, anglicky mluvící, tak to prostě jedu v angličtině, protože já to nedám, abych to říkal furt jenom česky, stejně něco musím říct anglicky, houby. To je přesně, to vám děkuju, to mluvíte na jako, vy se musíte rozhodnout, jestli vám to dítě za to stojí, anebo ne. Pokud si řeknete ne a máte tu výhodu, že teda ten jazyk, kterým budou jednou mluvit, je prostě světový jazyk číslo 1, to máte výhodu, že jo, obrovskou, tak dobrý. No, tak. Mandarin. Čínština je na druhém místě. Čínština se nemá šanci. Ale jo, rozumíte, protože to je opravdu, to není effort, to je burden, to je prostě opravdu něco, co vy musíte vnitřně vědět, já vím, proč to dělám a já nepovolím prostě. A pak ale můžete být odměněni. Já se k tomu dostanu, že abych vás tady nezdržoval příliš dlouho, tak pojďte dál. Takže ještě jednou, vlijte si do paměti 3 věci. Ta první z nich je metoda jedna osoba, jeden jazyk, s výjimkou situací, kde by opravdu to bylo společensky nebo jinak zcela neúnosné, abyste vy přepnuli v přítomnosti českého dítěte na angličtinu. Nepřepínejte. To dítě, když uslyší, pojď a nazuj si boty, a pak najednou z levýho rohu get the shoes, je to pro něho to nejlepší, co se může stát. Protože to je to, jak to dítě nabývá jazyk. Ono neví, když mu poprvé řeknete pojď sem, nebo sedni si ke stolu, ono neví, co to je. No to slovíčka nezná, ale ono si propojí ty zvuky, že pojď sem, a ještě mu ukážete, takže on ví, že pojď sem znamená pokyn, pojď ke mně, a sedni si znamená hepnout si na zadek. A mě třeba můj syn v poslední době dělá, že když mu něco řeknu v češtině, tak on si mě ptá, a co to je, mami? A musím mu to nejdřív říct anglicky. Ne, strašlivá chyba. No, ale strašlivá on chyba. Neví, co to je v češtině. Když se mu to vysvětlit česky. Dostaneme, vysvětlit česky. On to do té hlavy dostane, nebojte se. Znovu zopakuju to, co jsme si říkali. Pro dítě, pro jeho psychiku, aby nenastal chaos, je strašně důležité, aby chápalo nebo cítilo to, čemu se říká autentičnost jazykového projevu. To znamená, to, co právě mi říkáte, že nejde. Ale to, co je pro to dítě nejdůležitější. Že když mluví ten, o kom jsem zjistil ve svém prvním roce života, po případě druhým, že mluví nějakým divným jazykem, který kolem nikde jinde neslyší, takže to je vlastnost maminky, po případě tatínka, po případě maminky a tatínka. Zatímco vlastnost paní učitelky, spolužáků a paní v obchodě je jiná. A jakékoliv vybočení z toho považuje za porušení řádu a minimálně do takových 4-5 let si to úplně neumí srovnat. Proto je ta metoda jedna osoba, jeden jazyk naprosto klíčová. Tady se ještě říká, což samozřejmě to taky odpovídá na Petrovu námitku, vy si můžete domluvit s partnerem, bez ohledu na to, jaké národnosti, situace, ve kterých se povoluje přejít na dominantní jazyk, popřípadě na jazyk dané země.
No, když budete oba rodiče Češi, ano, chápu, že když vyzvedáváte dítě ze školky, takže prostě oslovíte paní učitelku anglicky. Ale to dítě zase, ono to pochopí, protože ta učitelka na něho mluví celou dobu anglicky. Tak je logický, že i když od vás slyší češtinu, tady si spojí intuitivně, aha, tady se mluví s učitelkou, tam mluví anglicky, dobrý, takže ten jazyk je tenhle, chápu to. Ve chvíli, kdy mu to začnete motat, kdy Debbie začne mluvit česky, tak to dítě prostě jako dobrý, no, on se nestane nic tak dramatického, že by no, ale stane se to, že si to tam prostě začne nějak sumírovat v hlavě a neoddělí si teda tu konkrétní osobu prostě od toho druhého jazyka. Jo. Je to tak. Takže co říkáš, že jako, aby Debbie se vůbec nesnažila tu češtinu? Je lepší, ať se Debbie klidně snaží se učit česky, ale ať do 6 až 8 let věku dítěte mluví důsledně anglicky. Ve chvíli, kdy budete tam, že ty děti přestanou jenom rozumět, konkrétně tvoje, ale začnou ti i odpovídat česky. A ty jsi na půli cesty u kačky a na nulové cestě zatím teda s Lukem, s Lukášem, protože, no ne, nulová cesta, myslím, že on jako jakž tak něco rozumí, nerozumí zdaleka jako mě, ale dobře, ale je vidět, že něco té češtiny absorbuje. To znamená, to dítě cítí, že jako jo, neodmítá to úplně, v tomhle věku málo kdy to dítě to odmítá, jestliže prostě vidí, proč má ten druhý jazyk slyšet a posléze v něm taky odpovídat. Nejprve slyšet, posléze odpovídat, jo. Čili třeba zrovna teda tady máme, můžu to použít, ten modelový příklad kačky, která ano, má špatné koncovky, používá pro první osobu vždycky já budem, místo budu, ale nevadí. Ale já vám řeknu, proč to nevadí, jak docílit toho, aby to postupně dá. Ale ona prostě vidí, a tam naopak teda, to nevypadalo, že se tady do Petra navážím, tam on dělá jednu výbornou věc a viděl jsem ji teda i u některých dalších z vás. On opravdu teda, když to není výjimečná situace, tak prostě zásadně mluví česky. A pokud jsem si všiml, to zase já dávám bacha na tohle, tak i tehdy, když evidentně to dítě ne zcela v té chvíli rozumí, nebo prostě ta komunikace trošku vázne, jo, to je prostě stejně čeština. Jasně, co se stane, když to dítě v té chvíli nebude rozumět zavaž si tkaničku. No nic se nestane, prostě mu tu tkaničku vážu a ono si to sakra zapamatuje, co to je zavaž si tkaničku. Jo, a ty abstrakce přijdou o něco později, samozřejmě. Ale pozor, jo, nesmíte dítě opravovat, tak k tomu se za chvíličku dostanu. Tak, přesně, pozor na míšení výrazu tam, kde jeden nebo oba rodiče jsou bilingvní nebo kde umí výborně druhý jazyk. Nesmíte prostě tohle udělat. Vy si vyberete jazyk, kterým budete mluvit a máte jen dvě možnosti. Buď to bude jediný jazyk, anebo to bude jeden jazyk, jedna osoba, jeden jazyk, jedna osoba. Jo? Tohle to si pamatujte, že je naprostý základ. To je to, proč většina těch pokusů bilingvních u typů rodin, jako jste vy, končí špatně, protože prostě ten český mluvící rodič ten tlak prostředí neunese. Nevydrží ho. Je to tlak rodinného prostředí, je to tlak školního prostředí. Znovu nezapomeňte, že vy tady máte takových těch odhadem 75% angličtiny, že jo, to znamená, to je tady ne, ale to je manželský partner, to je škola a kamarádi, jo, což teda dělá z toho koláče minimálně ty 3/4 času i komunikace, a pak je tam ten český rodič, kde to dělá cca tu 1/4. Dá se tomu nějakým způsobem čelit. Takže se půjdeme podívat dál, abyste tady neseděli úplně. Jo, tak to je se to. No, teď by to mělo. Ano. Jo, tak tohle jsem vám říkal. To jsem si tam taky vybral kvůli té němčině. Tak, no a teď tadyhle, já jsem tam měl původně 5 zástav, pak jsem dal 10 a tohle v angličtině, to už mám dobře. Takže teď prosím vás, ty, jak jsem vám říkal, svaté zásady bilingvní výchovy, zcela praktické. Jedna osoba, jeden jazyk. Kdybyste to někde hledali, toto je jediná odborný odkaz, který jsem tam dal, abyste viděli, že opravdu to je založené na výzkumech a ne na mých dojmech. Říká se tomu Gramontův-Ronjatův princip podle 2 francouzských lingvistů, kteří ho jaksi prozkoumali, zavedli, a to jejich zkoumání bylo všeobecně přijato všemi, kteří se bilingvností zabývají. Tak, pokud jste oba Češi,
Doma se zásadně mluví česky a neexistuje, aby tam nějaký rodič vlítl do angličtiny. Prostě neexistuje. I kdyby dítě k vaší hrůze vám odpovídalo důsledně a sveřepě anglicky. A vy trpíte prostě emocionálně, že a vy taky, že jo, když to takhle, že se s tím dítětem, že s ním nenavážete kontakt, protože jaký kontakt je druhý nejdůležitější po tělesném jazykový. Jo, takže když oni nám začnou odpovídat v té angličtině, tak máme radši říct, já ti nerozumím, anebo... Ne, tomu se dostanu. Vůbec. Ne, to právě ne. Oni velice dobře, to byste porušila ten princip přirozenosti a autentičnosti. Další možnost by byla, ale to vám tady nedoporučuju, což taky funguje, to je zase Fantiniho Cyrillův princip je, že to teda vezmeme přes jeden jazyk, ten dominantní, to by tady byla angličtina. Ten necháme to dítě usadit zhruba do 3-4 let věku. A pak zavedeme druhý. To ovšem chce jednu jedinou věc, proto jsem mluvil o té sudetské Němce. To chce zavést ten druhý jazyk tím, že to dítě popadnu a odvezu do Česka. A nechám ho tam taky ty 4 roky. Takže to jsou ty české rodiny, které třeba přemýšlí o to, že se přestěhují zpátky do Čech. Ano. A mám v Adelaide 2. Kromě teda toho systému jedna osoba, jeden jazyk. Jestliže dítě udělá při snaze o komunikaci, v našem případě v češtině, chybu, v žádném případě nenapomínáme. Nedolujeme z dítěte, jak je to správně česky, oprav se, řekni to česky, nic takového, nýbrž. Já ráduju večerníčka, ano Simonko, já mám taky ráda večerníčka. A když znamená, když jenom opravíme, ale jako nedoluju to z ní, ale prostě ona řekne, já jsem byl včera v kuchyni, tak řeknu, jo, byla jsi v kuchyni. Ano, přesně jako, netlučují do toho, ale opravdu. Přesně, to je to nejlepší. Jinak to dítě stresujete. Máme říct třeba, protože jsi holčička, tak to řekne. To ještě ne, ale to je tak na samý hraně tohle. Jo? To už neříkám, radši ne. Jo, radši bych do toho nešel. Tam to dítě je extrémně náchylné, že ono se snaží vám vyhovět. Právě, jo, protože ten rodič je nejbližší vůbec. Zvlášť matka teda, jo, tak ono se snaží prostě vyhovět a teď najednou, když dostane jednu sodu, druhou sodu, třetí, tak si řekne, tak já dělám pořád chyby, tak jako tak hotovo, že jo, a zasekne se vám a zaseklý dítě jazykově, to je konec. To nikdo neodsekne. Opravdu ne. Čili, jak říkám, ano, Simonko, ty jsi byla včera v kuchyni, takže když Kačka přijde, já budem kreslit, ano Kačko, já taky budu kreslit. Jo? Ne, Kačko, když jsi jenom jedna, tak se říká, já budu. Že můj syn třeba má odposlouchanou ženské rodině. Ano. A on když potom mluví, tak taky mluví v tom ženském rodě. To nevadí. Pokud to jenom trochu jde, toto se vyrovná, ale říkám, nejhorší je to dítě vystresovat tím, že ono uslyší 4krát za odpoledne, že to řeklo blbě. Ono se snaží, když už začne mluvit. Tohle je děsně podobný tomu, jak je učí tady psát ve škole, že? Protože prostě nechají je psát, ať si píšou, ať se rozvíjejí svoji kreativitu. A to opravování a učení slovíček prostě přichází ještě někdy v druhé, ve třetí třídě, takže jako je to... Ale ano, souhlasím s tím, to je stejný princip, nekárat, nestresovat, ono toho budou mít dost, až jim bude 13, 14, 15, kdy už začnou prostě mít trošku náročnější. Takže nenapomínáme, ale pokud jenom trochu komunikačně jde, řekneme to správně. Jo? A pochválíme. Tak. Dítě by mělo používat oba jazyky co nejdéle, to jsme si říkali. Jakmile dítě jeden jazyk nabude a pak ho z nějakého důvodu přestane používat, tak i kdyby bylo na hodně slušné úrovni, a jenom dítě, vys Ivan Lendl, tak prostě o ten jazyk přijde. Jo? Takže ještě jednou zopakuju, první nejdůležitější princip je jedna osoba, jeden jazyk, s výjimkou naprosto výjimečných situací, tak. Druhá věc, neopravovat dítě, nenapomínat dítě, nestresovat tím, že dělá chyby v tom jazyce, to je v češtině, nýbrž to po něm říct dobře, pokud jenom trochu jde. No? A pak je tam ten třetí, a to bohužel samozřejmě já jsem si dobře vědom toho, že to v mnoha případech nejde, a to je vystavit to dítě tomu prostředí jazykovému, které je v dané chvíli menšinové. To znamená,
jestli to jenom trochu finančně nebo organizačně dáte, tak popadnout dítě a na 2 měsíce s ním v letě do Česka. Ideální jsou prarodiče, kteří neumí blafnout anglicky, a ještě takový jsou, ale pozor, ano, důležitá věc je jiná. Nesmí tam fungovat veřejný nepřítel číslo 1, to víte, kdo je. Rodič. Ano, to je ten druhý rodič, protože jakmile to dítě tam tu angličtinu bude mít k dispozici a je to dominantní jazyk pro něj, tak se vám na tu češtinu, on se upne. To je zase známé, to jsou zkušenosti. Ono se upne na toho tatínka, po případě maminku, pokud to opačně. Jo. A teď může být kde chce, a vím po případech, co mě říkali prarodiče, no my jsme se prostě nebyli schopní s tím vnoučkem domluvit vůbec, protože on odmítal, on říkal, že jako daddy rozumí, že daddy rozumí, ale že prostě nebude mluvit anglicky, že mu jedno, že prostě grandpa nebo granny. Ve chvíli, kdy tam ta angličtina není, a to mám zase potvrzené od řady rodičů, tak v té chvíli, co angličtina, kdy tam hlavně není ten člověk, na který to dítě je fixovaný. Netvrdím celé 2 měsíce, to by jaký ten tatínek vás mohl vynést všude, že jo, nebo ta maminka. Ale nevěřili byste tomu, kdyby se řekl, hele, dítěti, pokud už chápe aspoň trošku čas, jo, říct, podívej se, teď tady maminka není, ona pracuje, tatínek tady není, pracuje, ale přiletí. A teď tam udělat čárečky, odmazávat, za kolik dnů už přiletí a podobně. A to dítě v té chvíli se nezapře, protože bude vědět, že ten rodič tak přijede, dobrý. Někdy stačí 14 dnů, aby se vám rozmluvilo, někdy stačí měsíc, záleží, jak je velký. Jo. Vím zase o případech, že tam vzali 8letý děti, 8-7 to byli ty sourozenci, ti na anglického, australského tatínka ani nevzdechli. Navázali se na babičku a na dědečka, na buchty, jo, a na tohle. A za 2 měsíce tlustý, o 10 kilo, jo, tlustší, tak v pohodě, a tam se to zlomilo a tam oni nejenom, že odpovídali anglicky, oni už rozuměli předtím, oni najednou začali odpovídat česky. A slušně, čili prosím vás, to je ten 3. bod. Pokud to jenom trochu jde, vyškrábejte všechny prachy, které máte. Zmernomocněte všechny příbuzný, to byste nevěřili, kolik tam najdete, když budete hodně hledat. A prostě, a nebo teda zkusit zaplatit tábor, jo, to znamená, aby oni byli jedno, ale nedej bože, ale ne bilingvní pro boha, jo, český tábor. Jo? A hodit tam to dítě prostě a zase podle věku pochopitelně, buď tam každý den za ním přijet, anebo když už jsou to halamové a halamky, tak je tam týden nechat, jo, s tím, že ano, kdyby bylo, oni už samozřejmě přijet. Takže to je ono, a to je to, o čem jsem taky mluvil, vracím se obloukem, to je i prostředí, to jsou domy, to je krajina, rozumíte tomu, jo? Vůně, všecko tohle, toto je jiný a to dítě si vám to usazuje spolu s tím jazykem do té druhé části centra a fakt se to potom zlomí. Budete se mě ptát, za jak dlouho, když budete dělat zatím ten systém jedna osoba, jeden jazyk, po případě 2 osoby doma, jeden jazyk, tak do půl roku, když vydržíte, tak dítě, který je teďka na té úrovni, že vám řekněme 60-70% rozumí, ale důsledně odpovídá anglicky, tak začne odpovídat česky. Petře, jo nebo ne? U vás. No. Jak to dlouho trvalo, kdy já vím, že i tobě odpovídá anglicky, já jsem to viděl, že? Ale ne vždycky. Ne vždycky. Je to tak na půl. Když mluvíš 3 minuty jenom česky, mně přijde, že čím je starší, tím mi to baví třeba víc. A hlavně tím, že jsem byl na táboře a tam měla hromadu kamarádek, tak jí to přišlo jako věc, která je zajímavá a která má smysl. Ano, přesně, tak to je ono. Že má prostě použít ten jazyk. No. Čím je starší a víc rozumí, proč je to důležité tím jazykem mluvit, tak tím víc je do toho zapojená a chce to opravdu jako takhle komunikovat. Do těch 5 let jí to bylo úplně šumák. Se to teďka začalo lámat, jak jste tady měli tetu a tak, že? Tak jste mamku a tačku, to sice určitě jo, ale my jsme přiletěli, přišli a oni vlastně vzali do toho českého prostředí, že jste my jsme byli rok. Byl to bod zlomu? No, trvalo i to měsíc, ale my jsme byli
takový jako drsní rodiče, my jsme ji dali hnedka do školky. Přesně. Do školy. Když dovolíte, já mám poslední 3 minuty opravdu, jo? Tak to už je předposlední slide. Takže ještě jednou zopakujeme, po 10. jedna osoba, jeden jazyk. Druhá, povídejte. Druhá zásada. Opravovat, ale nevyčítat, jako jo. Neopravovat taky, jo. Ale opravovat přirozeně, to znamená ne udělal chybu a tak dále, jak jsme si říkali. A třetí zásada, vystavit dítě přirozenému českému prostředí. A poslední, co máme, a to ani nehotoří, to je zase kouzelná historie z praxe, a u té jsem teda byl osobně, takže ji můžu potvrdit. Spolužák z fakulty, to dneska si jmenuji, je to 30 let, co jsme promovali, jmenoval se Michal Odarčenko, takže asi tušíte. Otec Rus, matka Češka. A oni, já nevím, ať už to prostě tomu rozuměli nebo ne, to je tak. Milýho Michala dali na základku do Moskvy, ale doma mluvila matka zásadně česky, takže on se slušně naučil a pak bum, odstěhovali se do Česka a Gimpl 4 roky v Česku. On se naučil prostě perfektně česko-rusky, samozřejmě teda vstřebal do sebe kulturu, že všechno byl prostě se pohyboval v těch 2 světech úplně nádherně, pak vystudoval filozofickou fakultu, obor čeština, ruština a pak si měl vybrat občanství, tak si vybral český, protože jinak by musel narukovat do Rudé armády a to se mu teda vůbec nechtělo. Jo? A to proč o tom mluvím? Po revoluci, nebo co to bylo, tak on se dal na počítače a byl poměrně dobrý v tom a začal tak obchodovat a přišel nějaký tender z Moskvy, který byl na 20 milionů. A my jsme byli docela dobrý kamarádi, takže věřím, že mě nelhal, možná trošku nadsadil to číslo, ale no. A on co neudělal? On propašoval do Moskvy, nevím kolik beden, to už si nepamatuju, becherovky. X sudu Plzně. A přišel na první jednání v džínách, nějakým ruským tričku, no. A teď to tam, že Japonci a to v těch kravatkách tam byli, čeká, jak se bude jednat. On se tam s nima příšerně ožral. Během těch 2 oni se prostě vůbec nebyli ochotní bavit s těma dalšíma, oni vyslechli teda návrhy. A on říkal, já jsem 100% byl prostě pod cenou těch Američanů a to. A prostě on přesně jak to zná. On říkal, já jsem zahrál na Slovanské bratry, já jsem řekl, je škoda, že už tohle no perfektní moskevskou ruštinou na ně. On si ten kontrakt během 4 dnů prostě odvez zpátky a tím si tu firmu jako celou založil. Prostě on byl bilingvní jazykově i kulturně, i znalostí mentality. Samozřejmě je to zase je to zajímavá historka, nemusí se stát nikomu z vašich dětí, ale pozor, jo. A to je opravdu poslední, co vám řeknu, je ilustrativní v tom, co vám pořád říkám. Bilingvnost je nejenom znalost jazyka, kterou navíc budete ztrácet, bilingvnost je taky vůle si ten jazyk udržovat. A vaše dítě bude mít vůli si ten jazyk udržovat, pokud bude mít vazbu a vztah k té zemi toho druhého jazyka. Jo? Což je teda 4. princip, který bych vám dneska chtěl předat. Ono se může oženit nebo vdát, já nevím, na samou, to je jedno kam. Ale pokud bude chtít, pokud se jednou za půl roku, za 3/4 roku rozjede do Česka a řekne si tak, teď si to oblídnu, tohle tady zbourali, tamhle to, tady už bych se nevyznal vůbec, jo, ale teď prostě tam znovu naváže ty kontakty a podobně, je tam 3 týdny, ale to už potom ty lidi opravdu dělají sami, to už vám pak budou dělat v 18, 19 letech. Vaším úkolem je nevzdat to, hold on, důsledně česky, i když dítě bude odpovídat ještě, teď bude čekat, a to taky znám, jo, teď začnete tohle dodržovat fakt důsledně a teď si říkáte, herregod, týden uplynul a dítě furt odpovídá anglicky, jo, a nemám pocit, že by rozumělo víc. Připravte se na půl roku tvrdé dřiny. Pokud to dítě je hodně nadaný a budete důsledný, tak to někdy bývá i za 4 roku, ale za půl roku začne něco, co se dostane po určité době na úroveň kačenky a když to vydržíte a pak to dítě po 3. už fakt naposled vyvezete do Česka, dáte ho do rozumné školky nebo takové nějaké prostředí, tak vám to dítě rozváže a bude mluvit česky. Promyslete to
To, co jsem vám říkal, je jenom z 1/10 moje zkušenost, jinak to je jako zkušenost ostatních a samozřejmě teda na studování řady materiálů a hlavně debaty s vámi, buď bilingvními, nebo sice unilingvními, ale přesazenými do jinojazyčného prostředí rodinami. Tak snad vám to k něčemu bylo. Děkuji za pozornost. Děkujeme.